hosté, přátelé dobré zábavy, dovolte, abych já i vás přivítal na 22. obecní plese, a to v místě a čase obvyklém. Na tomto místě vždycky vítám čestné hosty. A nyní si tedy dovolím přivítat pana poslance parlamentu České republiky, inženýra Josefa Hájka, zde schodí. A dále si dovolím přivítat pana senátora parlamentu České republiky, pana doktora Lubír Kantova, PhD. Já bych jenom připomněl, že pan senátor je senátorem za náš volební obvod. Tolik tedy českým hostům. A pak, když mám slovo, dovolím si ještě poděkovat za nás, za všechny sponzorům, za jejich pěkné a cenné dary do Tomboli. Jsou tady za mnou. Já bych snad namátkově jenom připomněl, že je zde také televizor velkoplošný, letka od společnosti Hannibal, nebo kombinovaný sporák tradičně od Morin Moravia, či tablet od vodohospodářské společnosti Olomouc. Lístky s cenami i sponzory máte na stolech a ještě s nimi budeme seznamováni v průběhu našeho losování, které bude provádět zde přítomný Mirek Rod, kterého já tímto také vítám a děkuji, že se tohoto aktu ujme. A na závěr mi ještě dovolte, aby vám všem popřál příjemnou a pohodovou zábavu a děkuji za pozornost. Thank you.
Thank you.
taneční dvojici Podleskem. Jdeme na to. Raz, a dva, a tři.